Strana 62, cvičení 4, přečteme si zadání. Zapište římskými číslicemi. Tak do toho jdem. 65, tak jak zapíšu desítku a potom k tomu jednotky. Desítky, 60, to je 50 a 10, 5 je V. Tak, 1965, 1000 to je M,

Tisíc, třista, to jsou třistovky, c. -ko. Jedna, druhá, třetí, osmdesát. Tak to je padesát a třicetky, osmdesát dva, no to je číslo. Devadesát To je deset před stem a osm, pět a tři. 1998. 1900 to je stovka před tisícovkou. 90 to máme desítku před stovkou. To jsme dělali tady a 8 je 5 a 3. Taky krásný číslo. Tak 74, 50, 60, 70 čtyřka je jedna před pětkou. Tisíc Tak tisíc osmset to je pětset a třistovky šestset 700, osmset sedmdesát 70. 50 a dvě desítky. Čtyři, ani se mi to sem nevešlo. Tak, ale tohle to opravdu zkontroluju. Dobře. Dobře. Tak, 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 taky dobře. A tady, takhle, takhle, takhle. Tak, raz, dva, Taky dobře. Bez dva. No a co ta druhá část? No, ta čeká samozřejmě na vás. Takže přerušte video, zkuste zapsat římskými číslicemi, no a potom se o to pokusíme ještě společně. Tak máte zase puštěné video 15, 10 a 5.

stovka před tisícem, desítka před padesátkou a pětka. Osmnáct, deset, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, osmnáct, tisíc, devětset, stovka před tisícem a osmnáct, deset a osm, pět a tři. 75, 50, 60, 75, tisíc a žádná stovka, 50, 60, 75. Máte to taky tak? Že ano? Tak si to ale pro jistotu znovu zkontrolujeme. Tak, takhle, takhle, takhle. Ano, tady se v těch znacích lehce udělá chyba, ale nepodařila se nám žádná udělat. Takže co? Umíme už římská, či, římské číslice? Já si myslím, že ano.